No, je to dost frustrující, no, tak teďka snažíme se to celý zjednušit na bránu, dojet to, dneska prázdná brána, trefíme břevno, Žořák tam zlomí okejku, šli jsme úplně o 100% při závaž Třinci bojovat, hrávat souboje, si to asi rozhodla to podle ta přesilovka. No. Chápu, dneska zachytal výborně, pochytal tam spoustu šancí, pak i ten dotrasný střílení, takže ten dneska jako velký pochval mě určitě. Všichni musí makat, že jo, ať je tam Pavel nebo tam není, to je úplně jedno. Musíme hrát všichni naplno, že jo, tak asi určitě chybě, že jo. Pavel Patra má výbornou nahrávku, Michal ten mi dá góla, takže určitě asi. Musíme furt stejně teďka ještě víc přidat před tou bránou, víc to dorážet, no. Snažit se dát góly z té dorážky a něco tam padne a pak snad už to vypadá víc, no.